5 důvodů, proč oslovit zkušeného makléře při výběru nemovitosti v Dubaji. Spousta Čechů a Slováků má jeden malý problém. Nechce oslovovat nás makléře a chodí napřímo k developerovi. Proč to může být pro vás nevýhodné? Za prvé, přístup k celému trhu. Makléř, který spolupracuje s více developery, dokáže lépe porovnat lokality, různé projekty napříč trhem a nebude prodávat jenom jeden produkt. Developerův interní zástupce má vlastně jedinou úlohu: prodat vám právě jeho produkt, na který je úplný specialista. My makléři vás vezmeme k více developerům, dokážeme vám porovnat ROI a dát nějaké doporučení. Za druhé, makléř vás zastupuje a nejen prodává. Developer chrání své zájmy, zatímco my makléři chráníme vaše zájmy. Můžeme vyjednat lepší platební podmínky, ohlídáme další kroky, které navazují po koupi nemovitosti až po převzetí jednotky a často pomůžeme i s následným pronájmem. Zaneprázdněný makléř přímo u developera bohužel nemá čas věnovat se těmto procesům po prodeji, protože je většinou velmi zaneprázdněný právě komunikací s námi. V tomto případě je tedy makléř váš partner, nejen zprostředkovatel. Za třetí, servis po podpisu smlouvy. V Dubaji se spousta věcí děje až po prodeji. Zápis do Dubai Land Department, převzetí jednotky, inspekce jednotky, pronájem jednotky, to všechno jsou věci, které následně řešíme my, makléři. Dobrý makléř by měl po vašem boku zůstat minimálně do předání bytu, zatímco developer vás s největší pravděpodobností přehodí na další oddělení, které už vás ale nezná. Za čtvrté, žádné skryté poplatky ani provize z vaší strany. Pokud si myslíte, že návštěvou developera napřímo získáte lepší cenu, bohužel jste na omylu. Ceny jsou jednotné a developer vyplácí nás makléře až po uzavření obchodu. Vás se tedy provize z prodeje vůbec netýká. Získáváte tedy odborný servis zdarma a není se i třeba bát. Jakékoliv slevy nabídnuté ze strany samotného makléře jsou nelegální. Někteří developeři, pokud zjistí, že vám byla taková sleva nabídnuta, okamžitě ukončují spolupráci s daným makléřem. Za páté, zkušenosti, expertíza a čas. Zkušený makléř pozná, jestli projekt má zdravý fundament, jestli je developer dobrý, jestli je lokalita dobrá, celkově jestli projekt odpovídá vašim představám a vašim očekáváním. Na základě své expertízy by měl být schopný doporučit ty nejlepší developery, rozeznat ty dobré od těch špatných a pomoct vám vyhnout se marketingovým pastím. Jak ale poznat dobrého makléře a kvalitní kancelář? Za prvé, má licenci RERA. Jde o licenci, kterou vydává regulatorní úřad pro realitní trh tady v Dubaji. Dále umí projekty porovnat objektivně a nebude vás za každou tlačit jenom do toho jednoho, který má pravděpodobně nejvyšší provizi. Své doporučení umí taky podpořit čísly, nejsou to jenom plané řeči, které se snaží prodat jakýkoliv projekt. Takový makléř má taky dlouhodobé klienty a určité reference. Dále nezaměňuje dobu žití v Dubaji za samostatnou práci makléře. Celkově můžeme říct, že dokáže nabídnout kompletní servis a umí vám vysvětlit, jak bude celý proces probíhat od nákupu až po handover a nejlépe i s pronájmem. Další důležitá věc, na kterou se určitě zaměřte při výběru vaší realitní kanceláře, je to, zda vedení této realitní kanceláře opravdu žije v Dubaji a jakou má reputaci. Není to jenom formalita. Trh tady se mění doslova ze dne na den a je třeba je pečlivě sledovat. Kdo tady opravdu žije a pracuje, má přístup k těm nejaktuálnějším informacím a datům. Kanceláře, jejichž vedení tady fyzicky není, často reagují se zpožděním, což v takto rychle rozvíjejícím trhu může znamenat, že se klient nedostane včas k těm nejlepším nabídkám. Takže se vždy ptejte nejen na to, kde má daná firma sídlo, ale hlavně, kdo tady skutečně působí a zná místní trh do hloubky. Teď už víte, proč spolupracovat se zkušeným makléřem a jak vybrat toho správného. Pokud hledáte partnera, který zná každý detail trhu, spojte se se mnou, protože správná strategie začíná správným rozhodnutím.